podívám se, co nás ta čeká. Jo, teďka by měly být ty divácký replay. Chcete je teda? Jdem do toho. Asi jo, asi jo. Hledně tam píše divácký replay. Super, tak jo. Já se to teda jdu připravit, tohle to můžu zavřít. A jdem si připravit ty ty. Co? Jestli něco chci? Vyčůrat. to ti to někdo musí připomínat? <laughs> ty vole, tak víc mě pálí to tobě v oči. No, oh, to tam oči už, to je dobrý, ale... Mě pálí chcení, to máš docela problém, bych řekl. <laughs> no, jde to, jde to, jde to. Dobrý, tak počkej, já si tady musím najít teda ten ten. Musím si tady najít, kam jsem si uložil ty replaye. Hele, nic, já mezi. Hele, mě... OK, OK. Tak zatím. Mějte se krásně, čus. No jo. No, čus. čus. Ahoj, čus. Taky letím. Tak se mějte a čus. Hele, tak já, čus. Jasně, User čus, čus. Hele, Milané, tobě taky děkuju. Taky, taky. A... A, a, a... A zas někdy teda, jo? To se dáme je někdy. Jo, já se děkuju. Dobrý, čus, čus. User from your Takže, okej. Okay. Já si tady najdu... Hele, koukneme na jednu... Na jednu... Co asi jako, nevím jestli to přímo budu komentovat, ale určitě se chci podívat, už dlouho tady mám, od kdy, od, 11, od 16. 16.11, což si myslím, že už je docela dlouho, tady mám schovaný replay, takže jako i když váš replay třeba nebyl vidět, tak neznamená, že ho nemám uložený, jako třeba tady, a myslím, že mám tady i starší uložený. takže... Na tenhle se chci určitě podívat, a už jenom z toho důvodu, že mě zajímá je to s hrozně zábavným vozítkem. Nevím, jak to v přímo bude jako komentovat, ale tak jako uvidíme. Ale mě mě fakt zajímá prostě ten samotný, to samotný prdítko. Ale počkej, verze 1.2.1, takže já musím najít verzi 1.2.1. World of Tanks Verze 1.2.1. Otevři se. Aha musíme počkat, jestli nám roztočí disky, tak verze 1.2.1, tak tady to mám, super, tak já si ho stáhnu, ten replay, download, uložit, tak tady to klikne, tady otevřem, sem si ho přendáme a snad ho pustíme. Tak, jdem to pustit. Jdem se teda podívat na divácky replaye. Já si jenom teda rychle přečtu nějaký ten... A chtěl jsem čůdat, ano. Daniel píše, už máme 770 lajků, tak to je pecka. Já věřím, že ten, tu tisícovku dneska dáme. <těk> ne, úplná 20 hodinovka to není. a jak dlouho vlastně vůbec jeden? Tady to někdo mám napsaný. Jedeme jak dlouho? Aha, nevidím to napsaný. Tak to mě docela překvapuje, že to nevidím. OK. Tak, myslím, že už to vidíte. Jo, vidíte to. Uh, bude to s tím, s tím malým prevítem. A hrozně se na to těším. Fakt jako, uh, chtěl jsem to vidět, a uh, tak se na to společně prostě podíváme. S tímhle tím malým prvítkem se na to podíváme. To bude prostě jako mega, mega sranda. Tak, zvětšíme si tohle. Já to takhle stopnu. Uh, ať máme teda krásnou grafiku, tak to dáme teda na ultra. A... Uh, a uh, jdu se předtím vyčůra, takže hned jsem zpátky. Tak OK, hele, jdem to pustit a jdem se na to podívat. Takže máme tady MT25. Hele, já vám já musím říct, že jsem s tím strojem nikdy nehrál. Fakt jsem ho nikdy nehrál, nevím o něm spoustu věcí. Nebo takhle nevím o něm spoustu. Vůbec vlastně ani nevím, co má zadělo. Vím, že to prostě šňupec na po 25. Ne, 125 to má průbojnost a 115 na tom. Uh vůbec o tom stroji nic nevím. Fakt jsem ho nikdy nehrál, nikdy jsem na něj jako pořádně nenarazil, takže jsem zvědavý. Uh, jsme teda s šestkou uh, v sedmičkách na otevřený mapě, což samozřejmě tomuhle stroji bude samozřejmě svědčit. Uh, rychlost přebíjení to vypadá asi 2,5 vteřiny CCA, já nevím, 2 až 3 vteřiny minimálně, stoprocentně. Uh, jsme mobilní, jsme malinký. Mně se teda vzhledově vůbec ten stroj nelíbí, abych opravdu řekl, ale to, co si myslím já, asi není úplně podstatný. Uh, 590 HP, No, a jedeme na klasickou uh, tady pravou stranu, kde prostě zdějí právě lighty a metka, uh, kde se dá spoustu věcí spotit. Jedeme sem zatím jako ve dvou já a špic, nebo samozřejmě MTčko a uh, špic, kde teda špic uh, je nebo takhle není úplně jako špatný špatný light. Uh, já když jsem byl špice, tak samozřejmě myslím, s tím zásobníkem, a myslím, že to bylo docela, myslím, že to bylo docela zajímavý. Tak, tady už předměřujeme do toho, jo, jo, přesně, tam jsme čekali, že se někdo spotne. A vidíme, že tam vypadá za ním další, další stromy, přilítla tam nějaká rána na slepici. Spotli jsme T64, typa 64, samozřejmě musíme zajíždět, protože to VZ, to by nás spotlo. Ve chvíli tam píkne, tak nás spotne a my z, z, toho druhého konce tam, jak je přesně, jak je ten francouz, pardon, jak je ten ital, tak tam bychom asi zřejmě dostali na, kop, na krmíno. Tak, pudl nás teďka z, uh, trefil z předchozí, nebo z opačné strany a znovu hlava vás trefuje. Tak to, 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 už je to nepříjemný, protože jsme přišli o docela do hápek na to, že máme nesek 600, tak nám zbyla prostě půlka. My musíme zdrhnout, protože tady nemáme support, byl, jak říkám, byl tam s námi jenom ten špic. Uh, více jsme, víceméně jsme pořád nic, nic neviděli. Uh, klikáme na tu T21, která, po které chceme samozřejmě, aby to tam jela proskoumat, protože nám někde musí být ten pudel. Pudel který nás tam samozřejmě hitnul. My jsme si přijeli tady na druhou stranu, nabíjíme si APCR- protože asi zřejmě třeba vidíme o, ojko, a nebo prostě budeme střílet přes celou vzdálenost, tak aby se nám to lítalo rychlejš. Tak, co teď? vypadá to, že vlítneme tady do té vesničky a zkusíme tady jakoby buzerovat v té vesničce. Tak uvidíme, uvidíme. Tohle to je jako chvilka napětí, kde jsme tady, tady jsme ještě... ale spotli jsme i jak pan Zara, čtyřku. Tak samozřejmě sfokulovali jsme se na toho pudla, protože ten nám, ten nám odehrává hápek, ale teďka, teďka vidíme krásně do boku uh, Toho jak panzera, uh, asi zkusíme ještě jednu naslepici, abych ji určitě zkusil Ok, druhá rána naslepici, třetí už bych nedával, přesně tak, ale furt nás fascinuje ten pudl, teď možná to VZ, to který je naproti Pojď, pojď, máme to APC, to trochu předměřujeme, a on se schoval, pojď A, ah, bohužel jenom dingačka ale zastavil se nám, takže tohle to přesně chceme. Tak, 121, to je naše 4 hápka, pojď, dáváme pravý tlačítko, dingáme ho, ale stále tam máme zablokovaný to pravý tlačítko, tak uvidíme, jestli to APC tam letí. Doletělo, tak. Možná proto jsme chtěli to APC, už máme jenom teda 8, ale ten poměr, samozřejmě, když máme 58 uh, klasických APček a APC, tak ten poměr, tak. Pravý tlačítko na, to, uh, na tu T25, ku uh, dávali jsme, stále držíme pravý tlačítko, jo, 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 protože to vidíme tím, jak je plynulá, uh, plynulý ten přechod. Teď jsme ho vypli, Teď pal, yes, krásná rána, takže jsme vypli, vypli jsme to a teď vidíme toho pudla, který tam jede spodem, tak si říkám, ne, ne, pane, pane pudl, my tě chceme, uh, tady máme obrovskou výhodu, protože pudl svítí, my jsme tady v tom chouští, chroští uh, a tady si myslím, že ho jako dáme, takže hele, navíc ještě dostal stun, uh, pojď, pic, jedna, Teď si opravdu právě úplně jako rozebereme. Teď uvidíme to, jak to tady prostě mrská. Dalších 115, to skvělý, podle vůbec neví, která by je, kouká nějakým způsobem na směrem. My ho bohužel ta jenom do boku, což je samozřejmě nepříjemný. Pojď, snažíme se mu dát asi nějaký trek. A pojď, pojď, ta poslední 93, to dáme jednoznačně. Je, nedáme, takže jenom 89, čtyři jábka mu necháme, ale pic. E, nakonec to tady máme třetí kilíček, dodělali jsme pudla, který nám nasázel dva, ale my jsme ho dokázali vypnout. Tak to má být. Na druhé straně furt někde ten Type 64 a ten sedmičkový, říkám to zpátky, nebo zpátky, pardon. Ne, ne, ne počkej, tak 43 bis. Uh, kolik je to metrů, kámo, to je docela, já bych ještě zajel možná za to chroští, nebo, poček. nebo my si počkáme, až nám takhle zajde, tak tohle to bylo taky skvělý, výborná práce, tady bylo vidět, jak jsme prostě nepálili a fakt jsme čekali, ale nás, bohužel nás na něco spotuje, takže ještě zkusíme dát rychlou ráno, že nám od toho typana, uvidíme, jestli něco kolem nás bouchne, samozřejmě asi jako víme, že schováváme, se, ne, neschováváme, tak nevím, my, myslíte, že nás spotnul ten Ital? Je to možný, je to možný. 1177, 4 kily a vypadá to dobře. Tak hele, teď nám AT15 uh, poslala, poslala kámožství, přátelství. Samozřejmě jenom jakoby do čety. Tak uvidíme, jestli tam spotneme znova toho jak pan za čtyřku. Jo, spotli jsme ho, já jsme si vyjeli a teď pojď. Teď pojď se, A bohužel, bohužel, nás spotuje, rychle mu dáváme, ne? Pojď, ještě jednu, ještě jednu zkusíme. Vůbec se na nás netočí, takže to je možná jako šance, kdy mu tam farmy tahle ta bohužel jenom přeletěla. Uh, Míříme nějak zhruba na ten střed tanku, tak už se otáčí, nevím, jestli stále svítíme, vypadá to, že, že bychom už nemuseli svítit. A uuu, uh, pojď, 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 ale to, to, ten strom určitě schodila ta Ardina, že dáváme. Hele, náboj máme dost, možná bych ji zkusil ještě. Pojď, zkusíme ještě? Yes, zkusili jsme ještě. Tak, bohužel teda AT15 umírá. A uh, umírá na... Na Artinku. Na Artinku. Samozřejmě vidíme teda, že jsou tady tři. A uh, 34 MK volá o pomoc. Je tam proti ní ta IS2. Která samozřejmě... Uh, má dost hápek, skoro 700 HP, to je, to je fakt jako hodně. Ale zkoušíme spotovat, jestli nespotneme prostě toho jak zra. A uh, na druhý straně špic, na druhý straně špic, který by mohl nějak toho typa. Jo, jo, typ svítí, typ svítí, halo, halo, typ svítí. Možná už bychom si mohli všimnout, co? Teď, jo, jo, teď si všímáme, že na typ svítí. Má 300 hápek, pojď, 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 pojď dotáhnuje. Pic, a ah, bohužel tahle nepadla tam, kam jsme chtěli. Máme ho, já bych asi jel za ním, za ním. Co? Já bych jel asi za ním, anebo bych, jo, jo nevím, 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 nevím. Ale, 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 špic ujíždí, špic ujíží, my čekáme. Typ, typ asi ví, že jsme na druhé straně. Uh, píšeme, píšeme, jo, píše AT-15, že kill arty. Tak, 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 předměřujeme, předměřujeme. Bourá, boudá, boudá do do scény. tak vidíte teda, že to AP, APčko lítá docela dobře v takže rychle předměřujeme, tohle to bylo asi moc jako předměření, bohužel tady jejich Artina právě teď zdolala našeho špice, což je velká škoda, o, vrací se zpátky, pojď, po, teď to přijde, krásných 119, to jsme potřebovali, aby ten rok prošel, o, vidíme teda, že naše 3485 85 právě umřela, takže jsme my a tři Artiny, je dvojka, která tam pušuje, no a my teďka co, půjdeme najít ty Artiny, já bych možná přijel úplně jako na druhou stranu a vůbec bych asi nejel koridorovkou. já bych asi jel jako teda Teď spotujeme to AMXo, tak pojď, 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 AMXo, dotahujeme, o, asi po výstřelu se spotneme, jedna, vypadá to, že ještě na dva, protože 152, ne, nespotneme se, tak to je výborný, o, on se rozjíždí, rychle než nabere pořádnou rychlost a dáváme ho, tohle to možná už byl spot. Jo, tohle už bylo samozřejmě spot, kde byl teda hodně blízko. Uh, rychle se schovat pod most. Já bych jel asi na ten, na ten protější kopec, protože za prvý GVčko, pozor, spotli jsme si GVčko a je tam ten jak panzer, který má 131 HP, zase je asi jako plus minus na dvě rány, ale m, podle mého se moc fokusujeme na tuhle tu stranu a tady to, kde jsme mohli už dávno podle mého být na té druhé straně a farmit tu jezd dvojku, která se zatím samozřejmě soustředí na ty artiny a my jsme mohli krásně párat do boku, protože už nemáme APC a je na takovou Zdálenost prostě s tímhle těma AP úplně jako nejsou. Samozřejmě mohli bychom na něj vlítnout a zkusit ho rychle točit, ale je to prostě risk. Samozřejmě nevíme, kolik má HP, teď momentálně vypíná další. Tak teď jsme spotli toho, jak pan zra, pak pojď, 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 pojď musíš. Teď pic! Krásný 128, musíme ho ho dobít, pojď, pojď, pár hápek, pár hápek. Ne. Uuu, ten nám bude tam, hele, hele, svítí GVčko, svítí GVčko, zkusili jsme tam, ale pojď to GVčko, pojď to gvečko. Gvečko svítí, dotahujeme, Krásný, 120, ještě, dvě rány, ještě dvě rány. Pěkně, pěkně, GVčko se tam motá jak nudle v bandě, 126 si nemyslím, že dáme. O, oh, 115, 115, ještě 11 hápek. Tak někde tam máme ta 3 hápkovýho jak panzara, máme tady GVčko, máme tady i 2 která asi právě teďka kepuje. Protože nic jiného mě asi jako v tuhle tu chvíli nenapadá. Tak, jak to samozřejmě teďka zahrát? Teď je to jako hodně napínavý, protože uh, máme samozřejmě lajta, máme mini Lighta. Uh, proti nám hevina v kepu, která prostě samozřejmě vůbec nic nevidí. Teď bych možná jako zase přel úplně jako na druhou stranu zadem, teď už bych to jako stočil možná doprava a zkusil bych vy... Uh, Hele, ale, ale, 90 hápek, 90 hápek do boku! Yes! Dobře, tak to se nám povedlo. Skvělý. Máme proti sobě dvě Artiny a jedno to GVčko. S tím, že víme, že, ob, že jedna Artina je na, na pošušňáníčko a ta ten já uh, Jak Panzer 4 je úplně taky. Tři Hápka, myslím, že mu zbyly, Takže teď je úplně super. Uh, Zajímá nás samozřejmě, kde je to AMX, který je za první mobilní, za druhý malý a prostě víme, co s náma dokáže Artina. Máme stále 300 Hápek, máme 7 kilíčků a drandíme. teď samozřejmě. Co nám může hrát do karet, je prostě ten dohled. Na ten dohled teďka hrát můžeme. Uh, můžeme si zpětně říct, že ten JAK 4, když jsme ho předtím spotovali a stříleli po něm, tak nás uh, nespot. To znamená, že by teoreticky mohl mít špatnou posádku. Tak spotli jsme si to GV, který má teda jeden na hápek, takže si myslím, že úplně v klidu to nechat doměřit a v cajku ho kilnout. On uh, asi samozřejmě ví, která běje a měj se hezky. Takže máme tady osmý kilíček. kilíček a zbývá prostě, no. Zbývá tady prostě Fred, který má tři hápka a někde drandící Artina. Samozřejmě jako najít tu Artinu byl jako velký problém. Teď, se pro, teď víme, že prostě proti tomu, uh, jak pan zrovit čtyřce, máme velkou šanci, že prostě, hele, ty my si ho můžeme, asi jako můžeme dostat ránu a pak si ho jako rychle obkroužit. Protože tu mobilitu, respektive jako tu mršnost, máme podle mě jako úplně superovou a jako rychle ho obtočit si myslím, že super. Samozřejmě uvidíme, koho dřív potkáme. Kdyby stáli vedle sebe, uh, jak s tou Artinou, tak si tím tak máme jako docela problém, ale teď je důležitý prostě ho najít. Máme prostě určitý, určitou věc prostě máme na Máme mršnost, máme dohled a tím, že jsme light. Já vím. Svítíme! Cože, takže v jakým křoví ty vole tady Freer kempí? Ty samozřejmě asi jako nechcem dostat. Ty a rychle kroužíme, protože nevíme, odkaď freer mohl být. Tak tohle je nepříjemný, tohle je nepříjemný. A Artina vycákla. No teď je to přesně, vodkať. Vodkať mě frajer prostě spotnul. jakože že by byl prostě někde v té vesničce, akorát prostě schovaný u babičky za oknem. Netuším, netuším, kde může být. Hledáme, máme poslední čtyři minuty. Poslední čtyři minuty. Výborná práce, he. pojď mi, pojď mi. Jako držím mu palce, doufám, že mu držíte palce, protože tohle je jako best. Super, jako trolítko, úplně úžasný. Říkám, já to MTčko nemám, neměl jsem a jako asi ho pořizovat jako nebudu. Ale rád se právě, proto jsem si tenhle ten replay nechal a říkal jsem si, že jednou, jednou se na něj opravdu chci podívat. Musí tady být. Podle mýho přesně, hlodá nám to v hlavě. A říkám si, tyhle, ten Fred tady někde být musí, jako, odkaď nás může úplně jako spotnout. A on je tamhle. Pojď, Rychle, rychle, rychle. Hmm, tohle ne, tohle já ne, bych necílil. Nespotli jsme se. Takže, takže měl jsem pravdu. Nemá dobrou posádku, protože kdyby tam měl dobrou posádku, tak si myslím, že i na tohle tu vzdálenost na spot na teď potřebujeme tohle, to je to, co jsme. To je to, co je super. Tak, 270 HP, pojď. Mm, chování dělá. Pojď, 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 pojď. Dobře před mě. Hlavně dobře před mě. Věřím, že to je výborný trečí. Teď je to úplně super. Máme tři minutky dokonce, konce. On si dělal opravy. Podně nám zajede za ten baráček, nemáme depresi. 10 hápek. Fred tři hápka a Fred 10 hápek. No tak to je úplně jako na polechtání. Pojď, kamaráde, pojď. Máme 2,48. Kde je? Kde je s tím jak panzerem? To si děláš srandu? To si děláš srandu? Kde je s jak panzerem? Tak tady si myslím, že ho spotneme za tím badákem. 2.30. Kde seš? Ty vole, kam si zaplul? Jako, chápu, tam teďka jako funguje úplně všechno. Třás, uh, uh Ty v krku, úplně jako nedokážu si představit, jaký máš momentálně jako tep, jako chápu, že teď prostě je to úplně jako vypjatý, protože tuhle tu bitvu chceš prostě vyhrát, ale ubíhá ti čas, máš poslední dvě minuty. Takže bych já, já, bych, já bych tam asi prostě napál. Hele, hele, jsme tu Artinku, takže pojď. Předměřování. Teď to musí být, vyjde, výborně. A teď musíme prostě rychle najít to, jak v Česku. Já bych chtěl podmost. Podmost se, teď bych chtěl jednoznačně most, protože nikde jinde být nemůže. Nebo, samozřejmě může, ale podle mě ho musel vodit jedině pod mostem. Jiná, jiná, věc prostě není. Minuta 41 vteřin. Tohle to máš jednoznačně v kapse. 9 kilíčků. Ta desítka by se tam úplně krásně hodila. Telefrer prostě podle mého teďka nikdy bude na naší báze. Já ne, nebo myslíte, že vyjel jsem nahoru? Teď by mě zemlou, kde kam mohl vědět. Máte jako nějaký typy? Ne, já bych jel víc doleva. Tady, tady bychom ho přece spotli. Tady jedeme špatně tady jedeme špatně, protože bychom ho si ho spotli. Už jenom předtím, když jsme přijížděli jako hořejškem, my jsme tu celý objížděli, tak si myslím, že bychom toho jak, uh, toho jak pan jak spotli. Takže tady si myslím, že přicházíme o spoustu času. Podle mě je někde nalevo, tam někde s tím stylem. My jsme měli ještě by zajet a zkusit tam někde, jak byl ten pudl. Poslední minuta. Poslední minuta, no neříkej. Kroužíme tady dokola. Už nemá ani smysl vjet do toho kepu. Teď je to úplně zbytečný. V tom kepu jsme měli být dávno. Tohle to je škoda. Tohle to je škoda. Tam jsme prostě teďka ztratili spoustu času, jak jsme tohle to Tohle to je velká škoda. Takže víme, že je prostě u nás na kepu. U nás na kepu. A tohle prostě je za 36, 35 vteřin. Máme to skoro přes celou mapu. Tohle prostě nesíháme. Napište, myslíte, že síháme? Tohle ale bude oprsa korejský plavkyně. Tohle bude i bez bradavek, kamaráde. Jestli tohle stíneš, tak tohle i bez bradavek. 20 vteřin. Jestli to bude ještě za barákem, tak jsme úplně namydlený. My teďka musíme doufat to, že bude prostě někde na nějakém opnu. 13 vteřin, 12, 11, 10, 9, ne, tady je moc křový, moc baráků, tohle je prostě 5, 4, 3, 2. A bohužel. Objevili jsme ho o pár vteřin později co chýbalo? Co jen chýbalo? Kamaráde, ty jsi zprávě jakoby tady, tady jak si prostě udělal tady tu okružku a vrátil se tady to zpátky. Měl si to prostě hned, měl si jít tudy, možná tudy hořejškem. Prostě podle mě jako vracení se zpátky to chápu, mohly být spoustu faktorů, ať už prostě uh, psychika, nervozita, pocení, únava, uh, věřím všemu. Ale tohle je škoda, protože ta desítka ti fakt jako utekla. Hele, za mě velice slušnej, velice slušnej, co slušnej, velice super věc. Hele, hrál jsem to save, já ti nemám co vyprávět, protože já save hraju většinou taky a jsem z toho akorát potom jakoby uh, naštván. Ale tohle chtělo o maličko větší koule a byla by to epická bitva. Už takhle byla superová, ale ta malinká třešnička uh, by to, to tři hápka prostě, tři hápka. Každopádně moc hezký, moc krásný, doufám, že vám se to líbilo. A zkusím vám sem hodit nějak ty výsledky. No, takže má tam to Emečko, má tam to Emečko, uh, má tam prostě těch 8 kilíčků, ale i ta desítka, ta by byla prostě podle mě jako fakt by se, si zasloužil frajer, fakt si zasloužil. Uh, Orlíkova medaile, uh, jasne, Jasnečka, tady má že ty Artinky High Caliber, uh, zásadní přínos vlastně protože byl v četě s tou AT-15, jednoznačně na to jsem úplně jako zapomněl. A nervinovka, kdo zničí všechny enemy le Aha, aha, takže to je, že zničil všechny enemy lehký tanky a Top Gunos, jednoznačný. Nakonec teda pan Maniak 2882, na to, že dáváš 115, tak si myslím, že je jako velice slušný. 9 kilíčků, povodil to jak máslo a 44 výstřelů. Uh, ty, a jako ten poměr tam máš jako zajímavý, jo? Že tam máš prostě skoro 60 APček a pak jenom pár apc pro případ nouze. Já bych možná jako těch apc jako pro ten případ nouze, ale i tak jako. Hele, za mě super. Já doufám, že se vám to líbilo a musím si dát trošičku uh, malinký uh, napíce a trošičku pauzu, než dáme další rip.